Ahoj, ahoj. Ahoj, ahoj, ahoj. Teď ty máme. Como to ještě je? Tohle ty, máš tam? Vertiana Jones. Nepamatuju to. To bylo, jak tě vzal ten úchel tam. Ne, to bylo až na konci, jak mi bylo blbě. To mi bylo blbě tenkrát. Jo. Je. Hele, to poska srdce. To je stará. No. To pak kolem, no. Dělej odbočku. Tam tu ruku. Vidíte ruce. Ty vole, ano. Peči. Tady ty peči. Jdeme se co dělá. To se vrátí. Máš to doma uvidí, to tak, to dívám se na video. To byla hrozně vám to. Ale to taky uvidíte. Budeme ho jistě. To víš, že tam jde určitě do půl drány, ale na nějaký portále, jak je to pít. Teď dane se domů. Já to bylo hrozně onam. To už bývá jinýho, ne? To pochopil, vole, neuvidím to 3krát denně, vole, s levačkou, vole, vole, pod mostem, vole, levačka, vole. Ty dnes budu, jak jsem to viděl taky. Ale Míšo, tady bude ten radar. Jaký radar? No radar, ne, tady bude stát radar, americký. Na Míšově. Co? Míšo, tady mě nejdřív základnu Rusové, pak tady byl zůstal radar. A teď tady bude radar, no. To je jedno, no, tak rudý hvězdy přemalou na bílý. Jo, to je radar. Tady je radar, no. Vidí to vůbec. Tady bylo já, ono je vůbec nevidět. To základno. Schovaný. Jsem tady.